Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. To si takhle hraju sám, jen tak jako pár kol odklikám, říkám si a... Kde se vzali, tu se vzali Piráti. Gentleman Jenkins, no nevím, jak moc velký gentleman to je, když na mě takhle zautočil z ničeho nic. No, pravda je, že jsem na něj chtěl zautočit já, ale to už jako nemusí vidět, ne? Takže bude bitva. Bude bitva, samova bitva, sam se musí tady prokázat. On už dokázal svou věrnost a své schopnosti v jiných bitvách, to je zajímavé. Ale často byl s Aranesou na bojišti. Tak uvidíme, jestli to zvládne sám. Sam. Za pouhých 8 zkusíme štěstí teda. No, to říkám, štěstí. Jo, ne, tady takhle voda, no tak to je krásný, ale to máme výhodu docela. Oproti jeho jednotkám. Naše jednotky jsou vodní, akorát nevím, který jsou vodní a který... Kolonáti jsou vodní. Zombí jsou vodní. Plavčíci jsou vodní. Sireny nejsou. No, vypadá nějak... Zajímavě. A... Si říkám, že by bylo dobré se asi rozhodnout pro nějakou stranu. Přece jen... Bojovat na středu, na souši, asi není úplně ideální. Tak. Uděláme... Naše obvyklé postavení. S tím, že oni mají totiž nějaký moždíře, takže vás, pánové, milí naši drazí, šoupneme asi semhle. Tak, budete skrytí, to je výborný. Tak se mi to líbí. Naše střelecké jednotky. A naše, máme dva bombardíry. Jedni sem, druzí sem. A naše super duper pěchota spolu se sirénama. Ty půjdeš sem a koho nám to tady ještě... No, ještě vás, okej. Okay. Byste mohli, já si nevšim, jestli má jízdu. To si nepamatuju. Nedosáhneme, okej, okay, nevadí. On má tady moždíře, takže, nebo děla? Velký kanón. Jenom kanón? A tady mám moždíř. Jeden, moždíř, druhý. Takže od toho budou sloužit tady naši hafánci. Necháme je střílet samotný, protože oni když začnou střílet sami, tak pak nemají tendenci pro nás sledovat jednotky, ale to asi dáme u všech střeleckých jednotek, aby nepronásledovali. A proti lidem to bude velmi účinné tohlensto. Tak. Proti nám taky, ale my to přežijeme. Oni to nepřežijou. Protože... Hop. Schválně, když si to uvědomí a pošle zpátky regiment. Už si to uvědomil. Tak, my uděláme ještě jednu věc, a to, že vy, pánové, budete střílet na ty střelecké jednotky, ano.
Vy soustředíte palbu na tyhle jednotky, tak. A ty bys... Ty nemáš žádný útoční kouzla? OK, OK. Dobře, rychle. To jsou jenom základní jednotky. Základní jednotky říše. A to je velmi rychlé. To je vždycky velmi rychlé. Takže, jo. Cool. Já jsem řekl ale, že se odpoutáte od toho souboje tady. Pojďte. A jej, ztrácej morálku nějak. Nevím teda proč úplně. Nevzdávaj se úplně lidi. Už se vzdali. Já říkám, pouze základní jednotky, takže velmi jednoduchá bitva. Oživení kolohna, wow, ten nechutný, wow. To, jo, ok. S tím bych nechtěl sdílet palandu teda. To fakt ne. Početně jsme na tom byli poměrně vyrovnaně, ale říkám, úplný základ tohle. Ani nevím, kdy padl ten nejšlechtic. No, on úplně nepadl, ale... Kdy to vzdal. Jo. To byla jedna z těch jednodušších pirátských posádek. Ještě tam jsou ty... ta norska. Ta je taky poměrně slabá. A já potřebuji u něj získat trošku věrnosti, takže... Dáme věrnost. Tak, to zautočili oni na nás. Já jsem chtěl teda zautočit na ně. Ale... Jo, proč ne? Auč. Lesní elfové a Vidrioth se konfederovali. To by mě zajímalo, ale v tom případě, jestli s nima máme válku... Nemáme, už to zrušilo, protože my jsme s Vidriothem měli válku. Turgovan a Argivillon. S lesními elfy totiž válku nemáme. Vylášeno. Tady se nám zlepšuje vztah. Co kdybych Orionovi poslal dárek, jako malý dárek. Přemýšlím, protože já se on totiž tady soupeří s těma ostatníma, že jo, to je jasný. A nesoupeří, on má vztah s Torgovanem, shite, okay. Jaký jsou naše vztahy s Torgovanem, jsou fakt ještě jako shit, anebo můžeme... Zlepšujou se. Lord of Ath, consider yourself lucky that we didn't... No jo. Protože já se tady nemůžu dál pohnout. Já se tady chci pohnout proti bordelu.
já chci obět všechny tyhle z těch přístavní města, z čehož teda všechny jsou velký, což mě docela štve, ale budíš, a udělat tam zátoky, ale nemůžu tady vjet s armádama, tady stavím druhou, pokud tohle bude odkrytý a budou na mě útočit elfové, musíme vyřešit prvé tam. A tady chci udělat to samý, tady to bude snažší, tady jsou menší sídla, dole, jo, tady jsme bojovali. Jo, a díky tomu, že na nás zautočil, tak my můžeme dorazit. Hele, já to uložím. Protože tohle mě zase se mi nelíbí, ale nechce se mi to bojovat, protože mi přijde, že to bude moc jednoduchý. To jsou velký ztráty. To jsou hnusný velký ztráty. Ale... já to bojovat nebudu. Teda já to nebudu znova nahrávat a bojovat. Jakou máme věrnost? 7 z 10. Cool. Nadpřirozená hrůza, ok. Rychlost doplňování ztrát. A Renesa se může vybrat všechny a on může jenom jedno. Zajímavé. To ještě se mi asi úplně nechce vybírat. Já bych pro něj docela rád... uděláme tohle, má oživený kolohnáty, truchlivý děsi. Ale, teda prvé půjdeme sem. Jasně. To za prvý. Další level, ok. Nebo že bychom dokončili něco z tohohle? Podpoříme tohle. A to je jedna věc. A druhá věc, zajedeme zpátky sem. A s Aranesou, která má nově naverbovaný hlubinný stráže a sirény. Tak vyrazíme. Robine, Robine, co tobě? Asi sílu zbraní, co? Asi sílu zbraní ti dáme. Tak, a vyrazíme s Aranesou plundrovat ty přístavy. Tady z nějakého důvodu jsou tyto píří pobřeží, se tady vydalo. Dobrá. Se klidně vydávejte. Vydávejte se kam chcete. Se 5600 trůla z poklady. OK. Tady jsem naverboval nějakou takovou jakou s armádu. S tím teda, že bychom se přesunuli sem. A jo, hele, to je Norska. Jo, to je šílený mulecon. Aranesa by ho mohla sejmout. Aranesa by ho mohla sejmout. Šílený mulecon je ale někde tady. OK. Dobrá. V plánu je víc věcí. Otázka je, jaký je správný pořadí. Aby to vyšlo všechno. Bretonci na severu, Bretonci na jihu. Piráti tady na mořích. Mimochodem Bennyho pitomce mi zabili zase. Na ní tam někdo zautočil. A samozřejmě úspěšně. Ale zelenokošci vyhlásili válku. Zajímavé. S nimi by mohlo být zajímavé spojenectví, teda pokud by chtěli. Ale u zelených kůží člověk nikdy neví. A Benny se vrátil. Benny, to je taková... Benny, máš něco na úkladná vražda? Poškodit budovu, hele. Můžeme zkusit poškodit budovu pak. Aby trošku jako vytrénoval taky. Benny, co ty máš za? Ty máš hlavně tyhle sty, tak to ti budeme vylepšovat hlavně tohle sto. To je jasný. Tak, otázka je,
Prosím, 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 to jsou bretonští kupci. To jsou ty bretonští kupci, na který máme quest. Mimochodem. Ale teďka se mi tam jako zase nechce úplně. Pice s prachem. Jo. Snížíme dobu nabíjení. Vrazíme na kopfer. Kde je ten Muletson? Tady je. Že bychom šli prvé po Muletsonovi. No a co s technologií? Věčný problém, co s technologií? Náklady na verbování šlechtice, bonus proti velkým mesturám, prodav pirátských zombíků. My jsme trošku... Úroveň hrdiny při naverbování, okej, obrana při... Tohle by nebylo špatný. Náklady na udržování, to by jaký nebylo špatný, to by nám mohlo trošku pomoct. Teďka. Přijmi z nájezdu, my neděláme nájezdy vůbec, takže my. Co zde máme dál? Upíří nákaza, odolnost vůči magii, odolnost vůči střelám, bonus pro oživené kolonáty, ulala. Udržování jednotek, a proč je tam ta značka Vitality? Jo, plus 10% udržování jednotek. What? Náklady na udržování, a tady je udržování. Co znamená udržování, když tohle jsou náklady na udržování? A co je tady? Co tady vůbec máme? Tady utrácíme tyhle ty... to si kupujeme novýho šlechtice. Okej, za ty body, které nasbíráme. Na to máme už teďka. Ale ještě se mi asi do toho úplně nechce zabrušovat. Takže... Teďka trošku ještě podpoříme ekonomiku, vidíme jak moc to, minus 15% je docela dost, jsme na 3158. Ještě můžeme v klidu doverbovat třeba tu druhou armádu tam, co jsme tam udělali. Tam budou dvě armády, v podstatě slabší, ale budou. Takže by mohli čelit některým nebezpečným protivníkům. A sakra, Bretonci a Bordole se skonfederovali, to není dobrý. Takže všechno patří Bretoncům teďka. Okay. Tak tady na to chvilku můžeme zapomenout, asi. Možná bych to tak viděl. Chceme tohle přepadnout? Nechceme, protože on má docela zkušený jednotky, hlavně nebude mít úplně obyčejný, blbý jednotky, to je ta. To je ten problém. A jediný, kdo by se tomu mohl postavit, by byl třeba tady Samík. Případně... Aranesa. Přemýšlím, co s tebou, kamaráde. Možná ti tam hodíme jednu hlubinnou stráž. A možná ti tady hodíme jednoho hrdinu nějakýho asi. Chtělo by to. Nemůžeme truchlivý děsi, ok. Ale můžeme kapitána upíří flotily. Smrt hlubiny upíři. Smrt. To zní dobře. Stělesný des. Děs. A... Sebeobrana. Šance na obranu při přepadu. Základy. Drsný. Agresivní. Z tebe bude normální bojovník třeba. OK. Charlie Topič. Charlie Topič. OK. A my... Dáme Charlieho Topiče. Tak. No počkej, to je Charlie, on je ona. OK. Dobrá. Tak jo, Charlie. Založit
OK. Tak. On může zakládat? Ha. Oni můžou zakládat, hrdinové. Já myslím, že to je vždycky po bitvě. Což mi právě přišlo jako takové velice neúplně jako chytré. Ale... Chceme bojovat teďka, když jsme tak blízko... Já mám takový pocit, že ty bonusy z toho těch pokladů nejsou zas tak úžasný. Takže na to asi prdíme. Hlavně teďka se mi nechce... Víte, co tady bude největší problém? Tady bude největší problém, že jakmile mu vyhlásíme válku a zautočíme na ně, tak se přidá proti nám... se proti nám přidají všichni ostatní. To je ten největší problém. Já půjdu na Mulecona a možná pak i Trpaslíka. To bude lepší. A hlavně teda vyzkouším tohle, protože já měl za to, že ty zátoky se dají dělat až po... Až po dobití. Což bylo divný. Ale pokud to tomu tak není. Poškoď budu. Neúspěch, samozřejmě, Benny. Jasně. Jasně. Proč by si uspěl, že? Takový bláhový koncept. Počkáme s dalším stavením, protože budeme mít bonusy. Minus x procent. Jo, to bylo důležitý. OK, tak dík. A jo, přesně to jsem čekal. Lesní elfové nám vyhlásili válku. Což je velice nemilé. Pokud nám ji vyhlásí i Bretonci, tak to bude ještě horší. Ale Bretonci už hráli, takže tohle kolo ne. Ale, shite. Bojujeme se všemi frakcemi lesních elfů, což je blbé. Posílíme čelní linii. Orion i Deluric. Otázka je, jestli bychom neměli vyrazit do protiútoku. Tohle je hrozný sídlo, ale... Jestli bychom vyrazili do protiútoku, to by bylo zajímavé. Oni nemají hradby vlastně, že jo? Oni nemají hradby. Což je docela dobré. Si nejsem úplně jistý, jestli my tam máme nějaké jednotky. Pojďme odříznout Mulecona. Nevím, jestli tady to můžu nechat jako bait. A... Nechat to bait. A odjet si. Se samem. Nevím. Hele, zkusíme tohle sto. To mě zajímá teda strašně teďka. A jo, Benny, ale ty musíš trénovat, víš? To je ten problém. Kritický neúspěch. Benny, proč mi to děláš? To není od tebe moc pěkný, Beníku. Já jsem tady zboural předchozí. Jasný. To víš, že jsem to zboural. Proč bych to tam měl postavený, když to můžu zbourat, že? A tady máme na poslední ještě budovu. Co jsem to tady chtěl udělat?
Pravděpodobně něco takového, asi možná, protože zde budeme jako poslední budovu stavět tohle, potřebujeme 11 tisíc. To získáme někde po bitvě, teďka rozhodně ne. Mulecon krouží tady kolem. S tebou jedeme teda sem. Se samem vyrazíme asi... na sever. S Aranesou... nemáme dosah. Šajt. Takže si dojedeme takhle. Výborně. Tyhle necháme být zatím, protože ty vztahy nejsou zas tak hrozný a myslím, že ještě chvíli vydrží, takže můžeme víceméně opustit tady tuhle jižní část. Respektive se k ní můžeme vrátit kdykoliv tak nějak jindy. A tady jsme postavili tohle, to znamená, že tady máme nějakou jakou slevu takovou. A dvě budovy tady ještě budou, co tady zase postavíme? Jsou tady nějaký unikátní? Už ne. Tyhle lítající, že bychom tady postavili, abychom to měli aspoň někde, teda vyzkoušeli to, je to možný, proč ne. Možná bych tady postavil ty děla, protože my máme teda tady, ale to je tak poměrně daleko a tady je nemáme, takže tady bychom je mohli postavit, to by byla teda jedna budova. Druhá budova, druhá budova asi tohle každopádně. Jo, jo, pohřbená trůla z poklady. OK, pojďme tohle. A chceme tohle teďka? Proč ne? Elfové dali se na pochod? Vypadá to, že se nedali na pochod. Nejhorší je ale, že Penny tady ztrácí trošku věrnost, což mě lehce trápí a uvidíme, jak to dopadne. Každopádně po bitvě bychom jí mohli tu věrnost zvednout. To by bylo jako víceméně v klidu, ale jo, uvidíme, uvidíme. A Mulecon na nás zautočil, šílený Mulecon má šíleně vycvičenou armádu, to není dobrý, to jsem nečekal. On to neměl, takhle, no tak to bude zajímavý. Hups, ok, pojďme na něj, pojďme, jak to vypadá? Jak to tam vypadá? Jo, normální pole, to bude dobrý, my se pokusíme rozbombardovat. To by mohlo jít. To jsem teda nečekal, že má jako osmičkový, oj, ups. Krásné to otevřené pole, to by nám mohlo, nevím, jestli nahrávat. Každý z toho bude asi tak nějak částečně těžit, ale my máme aspoň hezký přehled, co se týče. Našeho dělostřelectva. Oni mají jiný počty? Nebo stejný? 45, 45, jak vypadají? Podívali jsme se na ně pořádně. Joj, tak ty jsou luxusní, ale to je moc pěkné, to je moc pěkné, prosím pěkně. Olala, ta zbroj. Jaj, tak na tom se vyřádili teda designéři. To se musí nechat, ty jednotky jsou pěkně udělaný. Teda, no, otázka je, že... nevím, jestli to je teda už jako... jestli jsou v minifigurách tyhle sty... Nevím. Zas až tolik... má znalost Games Workshopu a Warhammeru Fantasy ne... nezasahuje. Hlavně mám takový pocit, v posledních letech se hraje nějaká ta verze Age of Sigmar, což je velice nic moc, prej. Nebo není to klasický fantasy. A tady už je... OK, a tam jsme skrytí, to je v pořádku. Connery,
Trošku to natočíme, protože si myslím, že... Půjdou takhle, dobrá. A... Oživený kolohnáty bychom mohli dát semhle. Aby tady byla taky nějaká taková tvrdší pěchota. A vás dáme semhle asi, tak uvidíme. No a Aranesa samozřejmě na střed, tak výborně, pojďme zahájit palbu. Tak, ten mamut bude docela masakrózní teda. Bez začne střílet brzo, my začneme střílet asi okamžitě. Co to půjde? Jo, ono to ještě hoří, to je dobrý. Dělá jim to ale nějaký poškození? Asi úplně ne. Jo, ještě tu Wyvernu, no to bude... To nebude dobré. Dostřelíš tam? Úplně si nejsem jistý. Paseku jim děláme slušnou. To každopádně. Vše jednotky byly odhaleny. Se nás snaží tady obět zase, parchanti. Zkuste se zaměřit na tohle křídlo. Než budeme pokračovat. Než budeme pokračovat. A já ono se to zrušilo to první, sakra. OK. Kartáčovou střelu můžeme dát takhle, výborně. OK. Co ti dáme? Tak, kdo nám tady zajel? Šílený mulec, on je skutečně šílený. Skutku šílený. Zapoj se sem. Benny, ty čekej ještě. Vypalte na ně. OK. Vy soustřiďte palbu asi na ně. Ty soustřiď palbu na ně. Ty by si mohl pohnout sem nahodit tamto krákající ovoce. Jasně, proč jdete? Zautočte. Kde ta Wyverna? Šajt. Wyvernu zvládneme, pojďte sem. Benny, ty sem. Vy taky sem. Vy vpřed, vypalte na ně, ty se posuň sem, Aranesa, to tam jde, zastav ještě tyhle, než postoupí, tohle to není dobrý, ty nás tady objížděj, Benny, zastav je, musíš je zastavit tady.
vyjdete sem a jo. Výborně. Vítězství. Pojďme jich ale zabít co nejvíce. Protože... Protože s nimi ještě budeme muset bojovat. Takže jich musíme zabít. Co nejvíc. A kam nám to střílí? OK, výborně. Máte ještě někoho na dostřel? Už ne, ty už jsou daleko. Tady jsou. Pejsky jsme vůbec nevyužili. A no, oni by proti těmhle silným jednotkám ani nebyli příliš... ideální. Holky, sakra, co tady stojíte? Pojďte onem. Truchlivý děsové. Proč jsou tak pomalí? Proč se plížej tak pomalu? To je plížení, to jako jo, ale... Výborně. To nedoženeme, zkuste to přepnout na tohle, na tuhle jednotku. Ty sirény by tam mohly dorazit ještě včas. Aranessa by mohla zkusit tohle. Tak, pomoct těmhle, aby to zastavili. A... Cool. Cool, cool, cool. To není rychlost, má rychlost vůbec? Nemá rychlost, to máš šanit. Myslím si, že bude mít rychlost, tak nic. Jo, dobrá, to by šlo. Ještě toto urychlíme, krapánek, abychom jich zabili co nejvíce. To už nestíhneme tady nikoho. Tady taky ne, výborně. Rozhodné vítězství, nakonec, překvapivě. Měli početní převahu, i zkušenostní převahu a ztratili jsme pouze 110 jednotek, to je hezký. Máme teda poměrně jako méně početnou armádu, jak tak koukám teďka. Prosím, cože? Nula? Vy jste se, co? Vy jste jako, jste byli jako někde na přestávce, nebo měli jste čaj a sušenky a nebojovali jste, nebo? Proč máte nula? Co to je? Tady kolegové 134 a vy nula. No, 50, 134, tak oni to vzali za vás, že jo? OK, dobře, no tak vás zastoupili. Moždíře, jo, začínají lehce ztrácet trošku s tím poškozením, nebo s těma mrtvejma. Bez to zastupuje solidně, ale tyhle jsou super, tyhle jsou navíc tady. Tyhle ty dvě jednotky, tyhle tři jednotky jsou další na řadě, co se výměny týče asi. Zatím jsem je tam nechal. Tahle asi určitě... Občas bojujeme proti nějakým leteckým jednotkám, ono se to hodí mít střelecký, nevím koho místo nich bych tam dal. Nejsou nejsilnější, ale aspoň něco. Ale pravděpodobně to brzo zkusíme
zahradit za někoho jiného. Možná za další palubní střelce, to je fakt, to bychom mohli. To není úplně blbý nápad, vlastně. OK. Otázka, jestli je mám někde, jestli je můžu vůbec naverbovat. Nejsem si jistý. A piráty ze Sartosy, ty taky budeme postupně nahrazovat. Nevím úplně, jestli teda hlubinnýma strážema. Asi jo, protože to je jediná taková jako pěchota, která by se tam hodila. Truchlivý děsové super, sirény. Oni bojovali proti velkým nepřátelům, takže to se jim dá odpustit. A pejsci nakonec si taky trošku utrhli masíčko. Oživení kolonáti, paráda. Dobrý, celku za to. Tyhle vůbec se nechytli, nezabili nic. To je masakr. OK, budeme potřebovat oživit rozhodně. Výborně. A teď ho budeme muset ještě dorazit. Je teda vtipný, že oh shit. Zachránit zbraně. Minus 20%, minus 10, zachráníme zbraně radši. Okay. Je zajímavé teda, že mimochodem Argvillon a lesní elfové vyhlásili konfederaci, to znamená, že je to jedna velká, ještě teda zbývá Torgovan a jo, Orion se tady vydává na cestu. My zde máme armády, toho se úplně nebojím. Posádka je solidní. Ano, posádka ujde. V Brione také ujde posádka. Takže se úplně nějakého tady failu nebojím. Každopádně, kde to máme? Sam tam jede. Sam by mohl vzít tenhle poklad mimochodem zatím. A tady jdou bretonští kupci už. Jo, jdou tady bretonští kupci. Vezmeme poklad. Bojovat nebudeme. To je v pohodě. Nosozný sekáček. Pojď mi sem. Tak. Ty se tam možná někdy dopluješ. A Araneso, ty mi pojď. Jsme doléčili všechny tím na 19%. Výborně, on zdrhá, tomu nepomůže, protože máme plný pohyb ještě. Cool. Automatika. Dostávají nejvíc na zadek. Pojďme doplnit ten zbytek. Paráda. Všichni vylevlovali. Tak, tohle teďka nemá ještě cenu úplně brát, protože nemáme nad 7. úroveň, takže... Palubní raubíře, já potřebuji střelce palubní spíš. A ona má level 23, kolik je tady? 30 level, že jo, maximum. Tak to budeme muset už začít lehce, už jsme měli předtím, vybírat, co chceme a co nechceme. Jo, tohle je pěkný, tohle ty dvě jsou pěkný, tohle, co je tohle, to náklady na udržování, okej. Okay. Hnící Prometeany a hnící Leviatany, nic z toho nemáme zatím, cool. Pravděpodobně vezmeme tohle, tím navýšíme počet těch dělostřeleckých útoků. Smrtící útok, to je jasný, a to by dáme pyromana, cool. Hezké. Tak, no a vzhledem tomu, že jsme tady a jsme poměrně ve stavu... stavu plném, doplněném, tak můžeme čekat tady na bretonské kupce, až sem dorazí a přepadnout je. Hups. Tady čekáme tedy na pár budov a... Chceme prvé ekonomiku nebo srovnout, co je tohle z toho?
tvé námořní oblasti, okej. Okay. To je fajn, ale teď mi to úplně ve výsledku v ničem nepomůže asi. Takže to uděláme takhle a uděláme to tak, že to zakončíme dneska, protože už je to dlouhý až. A je to všechno z dnešní epizody a z tohohle kola. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.